De repente en el trabajo. Traktorista. Ten brak, Ty vole, líták tam nebude vypadat moc dobře, vole, pak já mám plný to. Dej ten vrahoun, vole. Ty vole, my jsme jeli pak znovu, až to že od tam ptali, to čím zloslať, vole. Já se to nespí. Víš, že jsem stojí na vrchdy, vole. Vrahu. Já jsem to byl, že jsem Ty vole, to mě odfoukl jak hovado. Ale až uvidíš to video a projde jazyk, jo, a pak tam uslyšíš Prysáka, tak uvidíš, jak se takhle kácím do zádu. To to úplně co otrhá, to mě